ochranný armor, tam je něco na jihu. Červený boss. Jdeme dovnitř hoši, ale faningy tam teď já jdem. Házu ty kladivo, takže. Házím, nejdu do zadu a jdem. Nic. Dead jedna. Červené pořád. Čokněte to tam, ty vchody. Šelbop. Kde? Venku to... kola. Ještě ty se šel tam, že tam, jo? A já jsem ho chtěl dát kladivem, no, sorry. Kopicha. Nenech se zabít bosem, selho nebo něco vždycky. Ne, je tady, no, ale se to začouká. Zvedli. No. Máš nekro? Jo, mám. Ale nedělej to. No. Máš šok? Jdou dovnitř. Zkašla ty? Jo. Proč kašleš přímo za mnou? Hit. Tam na mě jedna, nevidím ho, vole, je tmavý jak hovado, dead. No, Romero zas. Kde jsi umřel? Ještě tam. Můžeš šoknout možná s venkem? Jo, já jsem venku.
To si zvedaj rovniče. Jo. Máš nekra? Jo. Durant, jo? Jo. Oh, Jesus, tak. Sorry. Zavřeli se. Zvedli se. No, více už jsem to zabít nemohl, takže... Už jste, vole... Víte co. Já mi spám. Serpent má někdo? No. Mám. Beru to. Ok, hele, druhý kryje. Já bych neřekl. Jeden tam a jeden tady, viděl jsem jenom ty dva. Já se tam někdy hodit granát? Jo. Tady je, ale... Taková malá škvírka. Tak dáma. Asi dáma, až to tady neřeším. Patrně. Už ty dveře byly jsou otevřeny, jo? Jenom... FYI. Kryjte mě, kryjte mě. Jenom jeden úplně vlevo vzadu. Okay. Klečí tady, hit. Dva hity. Dec, vyřešeno hoši. Chain pistole všichni bereme a jdem. Mě vzali moje chain pistole. Čisto. Ale, další blueprint. Jsou blízko. Severovýchod. Tam jak jsme chtěli běhli, ne? Ale special. Jo, to je. Hej. Co tady bude? Mám je moc daleko. Jdou pode mnou. Nebo to seš ty? Já jsem teď to. Brouk. Je tam Brouk? Dobrý, vyřešeno. Nice, ještě jeden za ním. Jo. Jsem dead. Jsem dead. Nice. Nice. Řešeno. Čistě. Stačilo už tohle. Lifeka už na poli tady. Čokoliv v docích. Pojď destroyer střílet, jestli tady pověží pro nic. To je na tom poli, no. Kroky. To je tady u těch baračků, ok. Šel do pole. A někdo před ním ještě. Poli. Jde blíž. Dva tady jdou. Pojď. Jdu asi. Hit, má poison. Hit, dead. Je to bílá. Bílá. Takže, duo. Tím bílá nevidím oranžové ani. Ne.
mojí strany taky za tím bíjí. Červené a oranžové. Jo, 100 brány někde, sever. Dva minimálně. Vyhají u mě tady. Nahoře? Ne. Že se nemám armády. Pod oknem. Pod oknem. Teď. Můžu zabít romerem, ale... Já vím, no. Kam sobě. Střešen. To je barelem. Dva tam jsou. Okay. Řezník a nějaká ženská. Ve věži. Druhý je už víc vlavu. Dead. Nice. Hit. Hit. Pojďme. Flešla. Hit. Dead. Hit, co bylo.